Já vám děkuju za to, že jste si pustili tohle video. Já jsem obyčejný muž, Ondřej, a tohle je video, který vychází po 2 letech a 8 měsících od posledního videa, takže vlastně tenhle kanál už je víceméně mrtvý. Ale rozhodl jsem se znovu pokračovat natáčení a vrátit se jak k tomuhle kanálu, tak k mému novému. A radil jsem se s pár lidma, konkrétně s Standou Hruškou, ze Standa Show, a ten řekl zajímavou věc. I kdybys měl jednoho jediného diváka, který ti zůstal věrný, tak je nefér kvůli němu prostě to zabalit a začít někde jinde. Takže proto se vracím sem, protože vím, že pár z vás je. A hlavně, proč jsem se vrátil k natáčení, je motivace. Protože jsem se dozvěděl, že Zdeněk, můj divák, natáčí teď videa o koloběžkách, protože se tím živí, je to jeho práce. Moje divačka Presy, ta natáčí úžasný videa o beskydech, který natáčela už předtím, ale teď v posledních několika letech začala mnohem víc. A věřím, že jsem k tomu měl trošku jako já nějak přispěl. No a samozřejmě minimálně už 2 nebo 3 diváky jsem potkal, kteří mě pozdravili a poznali. A jako jestli mě někdo pozná po těch několika letech, kdy už vlastně netočím, protože poslední video, který nějak jako bylo rozumný, tak bylo v říjnu 2020, tedy před 3 rokama. To bylo video o sociálním dilematu, neboli o filmu Sociální dilema. A těsně předtím, někde 23. září, jsem natočil video, kde jsem vám říkal, proč jsem skončil na psychiatrii, protože jsem měl obavy, jestli nemám Alzheimera, protože jsem měl obrovský výpadky paměti a podobně. Nakonec to Alzheimer nebyl, zjistilo se, že jsem Asperger, tedy autista, a super. No každopádně, asi pořád říkám každopádně, hele sorry, to bych se měl naučit. Co se týče posledního takového trošku, řekněme, videa z nějakého rozumnějšího, tak to bylo před 3 rokama a 5 měsícema, konkrétně v dubnu 20, kdy bylo povídání o mé práci, což jste si vyžádali vy, moji diváci, když jsem vám dal na výběr, takže jsem vám něco popovídal o práci v sociálních službách, na azyláku a na těchto těch místech s těma lidma. A úplně poslední, nebo to video, které jako poslední bylo čistě praktický, tak to bylo video 14. dubna 2020, kde jsem vystoupil v Přerově, kecám v Prostějově, a ukázal jsem vám, jak se z hlavního nádraží v Prostějově jde na autobusák, který je trošku schovaný za rohem, a hned vedle nádraží stojí autobusy, ale to je MHDčko, takže to hodně lidí mate a jsou zmatení, že nemůžou najít ty dálkové autobusy. Takže vlastně 3 roky a 5 měsíců od opravdu posledního nějakého smysluplnějšího videa. Jo? Když vezmu tak Berlín, video z Berlína, nebo nějaký ty moje tury, to bylo rok 2018. A stejně tak operace zubů, ta byla v červnu 2018. Mimochodem, mělo následovat někde na konci roku operace dutin, tady jo, nos, dutiny, a potom operace srdce. Ta operace dutin ještě po těch 5 letech neproběhla, mezitím se odložila, myslím, že 10 nebo 11krát. Jednou jsem to odložil já, protože jsem dělal kurz PSS. Dvakrát se to odložilo kvůli tomu, že já jsem měl covid. Myslím, že 3krát nebo 4krát se to odložilo, protože byla covidová doba, to znamená, bereme jenom akutní ohrožení života, jinak nebereme pacienty, překládáme termíny. No a do toho já jsem byl nemocný několikrát. No a poslední bylo teď v květnu, letos, kdy už to bylo všechno OK, všechno super. Jenom tak nějak mi doktoři zapomněli říct detail, že musím vysadit léky na ředění krve, takže já jsem přišel na operaci, byl jsem zdravý, byl jsem v pohodě. Jenom jsem prostě měl tak naředěnou krev, že pan doktor říkal, no když vás teď budeme operovat, tak to budete jak průtokáč, jedním stranou to poteče tam, druhou ven. Takže mě to zrušili. Následující termín měl být v prázdninách. No a to pro změnu jsem měl zánět třísla, protože mě dělali katedrizaci kvůli tomu srdci. A nějak se to nepovedlo, takže tam byl zánět třísla, horečky. OK, takže v září výborně, máme termín. Všechno bylo super. V pondělí 11. jsem přišel na předoperační vyšetření, OK. 13. jsem přišel na vstupní vyšetření a tam už jsem fakt jako na tom nebyl
dobře, byl jsem nemocnej, pobolívalo mě v krku, řekli, uvidíme, přijďte zítra, zítra jdete na příjem. No a zítra už jsem nepřijel, protože toho 13. když jsem dojel domů, tedy do Olomouce z Prahy, tak už jsem měl horečky, už jsem lehnul a skončil jsem vlastně na nemocenské na nějaký 2,5 týdne až doteď. Takže pořád moje srdce není zoperovaný, pořád moje dutiny nejsou zoperovaný a když vezmu úplný začátek, tak je to 6 let, konkrétně 29. září 2017 jsem natočil první opravdu nějaký větší video na tomhle kanále a to byl můj vinohradský půlmaraton, jestli se nepletu, jo, když jsem šel po vinohradské třídě tam a pak zase zpátky a pak tam, jo, takže je to hodně, nakecal jsem za ty roky hromadu věcí, snažil jsem se experimentovat, dělat všechno možný, ale prostě nic jsem nedotahoval do konce. Uplynulo 6 let od posledního nějakého videa, jak vidíme, necelý 3 roky nebo přes 3 roky. A samozřejmě já už jsem mezi tím trošku dospěl, trošku jsem se posunul v některých věcech a taky to, že vím, že jsem Asperger a že některé moje chyby byly způsobeny tímhle, mimochodem nejenom Asperger, ale ještě ADHD. Takže s tím pracuju, chodím k psycholožce a řeším tyhle témata, takže je reálná šance, že teď, když se znovu vrátím do natáčení, tak to nebude hromada keců a slibů, ale to, co fakt řeknu, tak by se mohlo podařit. Takže se pojďme podívat na to, co vlastně chci. Tak jednak mě čeká operace dutin, dá-li Bůh, tak 30. října 2023 půjdu na operaci dutin a chtěl bych natočit před tou operací, jak se cítím, co a jak. Potom po té operaci, jaký je aktuální stav, protože budu mít v nose narvaný tampony, nebudu moc dýchat nosem. Hele, zkuste si někdy zacpat nos, třeba nějakou tou klipsou, co je na plavání, jo, takhle, anebo něco nacpat do nosu a zkuste třeba půl hodiny, hodinu takhle dýchat. Hej, to je fakt námaha jak hrom. Jo, to opravdu, jako já na to nejsem stavěn, nevím jak vy možná jo. Takže toho se docela děsím, protože to mám z toho fakt jako hrůzu. Těch 5 nebo 10 dní, co bych měl mít ucpaný nos. Tak uvidíme. Takže to chci natočit i jak se cítím, jak probíhá ta rekonvalescence. No a potom by měla být krátká pauza a pak by mělo být hned to srdce. Takže zase jo, operace srdce, co to obnáší, jak je to po té operaci, jak je to několik dní nebo den, dva po operaci, jestli budu schopen natočit video, tak hned den po operaci bych vás pozdravil, ještě zípky, pokud to půjde. Jo, a takhle postupně, den za dnem, týden za týdnem, jak se to bude zlepšovat, abyste si udělali přehled, protože hele, já jsem fakt hledal na českém YouTube a já jsem nenašel jediný video, kde by někdo říkal, takhle jsem se cítil, tohle teď prožívám, takhle a takhle se mám. Asi chápu, že možná, když někdo je po operaci, nemá náladu tohle řešit, ale myslím si, že není přece možný, aby nikdo z youtuberů, kteří tvoří kreativně, neměl nějaký zdravotní problém. Já nenatočil, ale nevím. Jako asi je blbost, aby někdo jenom kvůli tomu, že jde na operaci, začal natáčet, jo. Ale prostě nic jsem takového nenašel, takže nevím přesně, co mě čeká. No a samozřejmě, když se tady podíváme na mě, jo, já vám to ukážu takhle z profilu tu hrůzu, jo, tady ten pupek, jo, prostě to je něco hroznýho, jo, 85 až 90 kg při 1,60 m, vyžraný čuník, línej a teď tím, jak to srdce opravdu nefunguje, tak ani ta váha už nejde dávat dolů. Hele, já jsem v kardiu v podstatě pořád, já jdu 4 km za hodinu a mám puls 90, jo, nebo 110. Včera jsem si zkusil obejít stadion 2 kilometry, tedy 5 okruhů, což jsem dělával za nějakých 16 minut, teď jsem to dal za 30, takže chci točit videa o tom, jak se posouvám zdravotně. Doktoři mi říkali, že pokud bude ta operace srdce, pak bude nějaká rekonvalescence, pak bude lázně a nějaká následná péče a to by mohlo trvat nějakých 5, 6, 8 týdnů. No a tam bych měl se naučit pravidelně cvičit. A měl bych si vytvořit nějaký návyk. Pokud se podaří, tak dá-li pán, tak ta kondice se zlepší a časem budu i normální a nebudu takhle vyžraný. A samozřejmě mezi tím stravování. Takže tohle bude jedno z témat, ten posun, ukázat, že i ve 44 letech prostě se dá něco udělat se svým životem.
když máte v háji srdce, když jste líný hovado, jo, a nechce se vám tak prostě být vykazatelný. A věřím, že dáte mi to pěkně sežrat, když se na to zase vybodnu a nebudu makat, nebudu nic dělat a budu na to kašlat, takže hrdo mě, když se na to vykašlu. Další témata samozřejmě jsou křesťanství, jo, protože jsem křesťan, takže budu mluvit o víře, budu mluvit o Bohu, o náboženství, o církvích, o těchto těch věcech. Nebude to primárně tenhle kanál o tom, ale prostě čas od času může nějaký video o tomhle vzniknout, můžu se o tom zmínit, takže kdyby to fakt někoho pohoršovalo, omlouvám se, můžete to přeskočit, můžete si pustit jiný kanál. Tady na tomhle kanále opravdu bude se zmiňovat křesťanství. Necítím se být evangelista, necítím se dělat nějaký evangelizační videa, jo, snažit se vám za každou cenu vysvětlit, že máte být křesťané, hele, to fakt ne. Jo, takže tyhle ty věci, potom samozřejmě ohledně technologie, máme tady ChatGPT, máme tady jiné umělé inteligence, máme tady chytré domácnosti, sám tady mám nějaké chytré věci v domácnosti, světla, jo, bude jich víc, zásuvky, takže se podělí do své praktické zkušenosti i s ChatGPT, jak fungují, protože si platím tu placenou verzi. No, co pak tady máme dál? Hele, já jsem si napsal takovýhle letáček, jo, protože, jak jsem říkal, zapomínám a co nemám napsáno, tak nevím. Mezitím budu reagovat i na dění kolem, jo, nějaký reakce. Vy, kteří pamatujete, když jsem začínal, tak vlastně víte, že jsem začínal díky tomu, že jsem viděl pstruha, jo, Peťu Jelínka, který prostě sedl takhle a kecal o tom, co se děje a co se mu líbí, nelíbí a prostě názory, reakce. Já jsem si říkal, to umím taky, no tak jako ano, uměl jsem to, ale bohužel mnohem víc jsem toho nakecal, nasliboval, než jenom abych reagoval, takže tentokrát se pokusím méně slibovat a více dělat. No a co tady máme dál? Jo, a říkal jsem, že jsem Asperger, takže se chci věnovat i tématu Aspergerova syndromu, jo, nám, kteří jsme Aspergeři, vysvětlit, že prostě některé věci, které nejsou standardní, nedají se naplánovat, nedají se zaškatulkovat, jsou prostě normální, tak jako prostě počasí je proměnlivý a neuděláme, aby bylo každý den stejně, tak prostě jsou věci, které v našich životech jsou proměnlivý. My se musíme naučit s nima pracovat, musíme se naučit tu logickou empatii, rozumovou, je to hrozně těžký, ale jde to. Takže nás, kteří jsme Aspergeři, pozbudit k tomu, aby fakt jsme chodili psychologové, poradci, nějaký ty komunity a fakt učit se být trošku normálnější a těm lidem kolem nás trošku zjednodušit ten život, protože opravdu komunikace s člověkem, který mluví jako robot a být úplná divná člověka, to nebýt normální komunikace, že? Jo, to je horší než s Andrejem. Jo, takže tímhletím způsobem. No a samozřejmě budu mluvit i o dalších věcech, jako je moje práce v sociální sféře. Chtěl bych do budoucna někdy udělat rozhovory s nějakýma lidma, kteří třeba byli na ulici, dostali se z toho, nebo lidi, kteří jsou třeba na azyláku a mají za sebou velké životní příběhy. Máme klienta, který při autonehodě přišel o manželku a o děcka a tak se z toho zhroutil, že prostě se zesypal, zbláznil se z toho, pak začal chlastat a teď už víceméně je na alkoholové demenci a už je to s ním prostě skoro ztracený případ. Ale jsou lidi, kteří ho pamatují ještě normálního. Takže tyhle ty příběhy trochu ukázat, že ne každý, kdo je někde na ulici, ne každý, kdo je na azyláku, je člověk, který se tam dostal, protože prostě byl hovado a chtěl, ale mohli ho k tomu dovést okolnosti a uvědomit si, že každý z nás můžeme takhle někdy nějak skončit, jo? Že může se stát, že někdo prostě projede na červenou, někoho se střelí, zabije, jo? A potom všichni ti, kteří byli přátelé a kamarádi, prostě najednou obrátí, protože seš vrah, jo? Seš vrah, který svojí nepozorností zabil, jo? Takže jo, fakt se může stát hromadu věcí, takže mluvit o těchto těch i sociálních tématech. Takže jsem zde, vracím se, nebudu slibovat, jak často budou videa, fakt ne, jo, když tak napište do komentáře. Můj cíl je alespoň třeba jednou za týden napsat nějaký, kecám napsat, nahrát nějaký video. Chtěl bych krátký videa z různých nápadů, jo, co mě napadne, jenom prostě minutu, dvě, tři, jak na TikTok, tak tady do těch, nevím, co to jmenuje, shorts nebo co, nebo do Reelsu na Instagramu. Jo, takže tady jsou ty základní témata, to znamená kondice, křesťanství, dění kolem nás,
Asperger, čtyřicátník, život čtyřicátníka, jaký to je před a po čtyřicítce, protože tam fakt je docela zlom. Jo, a celkově tyhle ty věci, takže hele, nebudu to okecávat, kdo chcete, tak budu rád, když napíšete komentář, když se podíváte na nějaký další video. A otvírám druhý kanál Vondřej.cz, jakože Václav Ondřej. Tam bude taky videa, budou tam jiný videa, budou tam i podobný videa, ale budu to trošku směřovat jiným směrem, než tady ten obyčejný muž. A do budoucna chci jakoby přejít na ten druhý kanál mě jako Ondřeje a ne jenom jako obyčejný muž, který sice pořád jsem, ale nevím, no, dejte mi vědět do komentářů, jestli prostě pokračovat dál, protože hele, já už jsem toho fakt hodně podělal, jo, byly tady nějaký mazání, blokování, všechno možný, hele, já jsem v podstatě tenhle ten kanál zabil, když měl ještě ani ne 300 lidí, takže přemýšlím, jestli nejet na tom novým, kde třeba mám i samozřejmě YouTube Premium a chodím tam častěji a mám tam nějakou historii a tak. Ale zase opravdu, jak mi říkal Standa, i kdybys tam měl jednoho diváka, tak zůstaň. Takže dejte vědět, jestli prostě mám více zaměřit na ten novej kanál, anebo sem. Mě by fakt zajímalo, kolik z vás, 200 diváků, odběratelů, se na tohle video podívá. Počítám, že to bude v řádu nižších jednotek, možná nižších desítek. A opravdu, pokud mě chcete sledovat, tak napište mi do komentáře, mě to fakt zajímá. I kdybyste tam měli napsat jenom prostě tečku, mě zajímá, kolik tam bude těch lidí v těch komentářích, abych si mohl udělat přehled, kolik vlastně tady mám aktivních diváků, kteří nějak jsou schopni a ochotní interagovat. A pak to porovnám s tím na tom novém kanále, kde mám, myslím, jednoho odběratele. Takže moc vám děkuju za váš čas, protože to je to nejcennější, co máte. A jsem rád, že jste ho věnovali tomuhle videu. Nakládejte s ním moudře, protože čas vám už nikdy nikdo nevrátí. Děkuju.